jsme strašně chtěli Jestli slyšet v tý té hře někdo napíše, že tu hru otravní nechtěl poznámky. hrát. No však nechtěl, to je trapný to hra. Viď, to je pro trapáky, nevím proč bych to měl hrát. Tak jo no. Ty vole, trapáci. Tak Blade Wing proti mě půjde. Si vezmu za rasu. Na to svoji, Mika, to svoji. Jo, jo. Broken, jo. Ale budu vracet Halovi 20 000 za to, že s ním nehrál Derek Strikey. Návrh mapy před 3 dny. Jak to, že jsem s ním nehrál Derek Strikey? Hrál jsem s ním Derek Strikey. No tady je napsaný před 3 dny Derek Strike a mám to založení, Halo. A ty jsi to neodfajfkoval. No tak to odfajfkuj. Mika, jde tohle, tak to já do... Tak to odfajfkuj. Mně se líbí, jak to tam je napsaný úplně tak smutně. Derek Strike a mám to založený, připoj se. Jo, jo, je to tam, ale takhle. Před 3 dny Derek Strike a mám to založený. A čeká? Čeká. Když jsem to hrál už. Čeká. Pořád to má založený. Je to... 3 dny v kuse, vole, to má založený. Se schválně dokouknout, co se tam nějaká taková mapa je. No a tyhle ty mě kantrojí, no, zrovna Blade postavil tuhle sračku. Tak jo, remake. Jo, no, remake, souhlasím. OK, tak, kliknem manace, všechny. To je nějaký, pojďte, kam jdete. Tomu říkáš, cikám manace. To byly, jako já jsem si myslel, že tohle to bude kantro, já jsem si byl hodně přesvědčený, že tohle kantro je. To je manace, to mají taktiku. Já jsi říkal, odkud má Sauron tolik těch generálů, když hraje demony. Tohle vyhraje Blade. Počkej, chcete za OP jednotky? Co tak hýlujou? Je to OP no. Nejsou moc OP. Uvidíš Blade. Nejsou moc OP, když na ní máš magii. Musíš postavit spellcastery a to mi dají káčku, nic nemůžeš hlnout. Myslím tě, Berené, ty když řekneš něco není OP, tak je to dvakrát OP. Já no. Karner je OP. Ty vidíš ten 0 damage? Se s Karnerem jsem v životě neprohrál. Tak kluci, to bylo poprvé, co jsem prohrál se Skarnerem, ty vole, bez slzička na krajíčku. Ty vole, byli to vycekám, to jsem duši, no. To si děláš prdel, jungle dip, vole. Kámo, největší jungle dip. Ty vole, Blade, no. Blade má po prvním kole 1265 z Mika 0. No, prostě mě vykantroval, no. No, je lepší. Dobrá práce, hoši, dobrá práce. Počkej, ale ty blood pointy si ti potom sčítají až na konci, ne? Nebo? Jak sčítají? No, že ty můžeš použít až na konci, ne? Ne, musíš si vyměnit za goldy. Aha, to je sračka. Tak to v každém. Jo no, Blade to teďka použije dvakrát. Tak to teďka Blade asi neporazitelný, ne? Počkej. No, záleží. Já vím, že jako je to takový divný, ale proč má Mika blood PT 150 a Blade 2,5? Ochu, protože Blade ještě ty nightmarky se mu změnily za drevo. Když vyhráš, to dostane ještě bonus. Dřevo. Nightmarka stojí 150 goldů, proč by se mu to... Ty vole, co to je? Army point 330, jo? V podstatě 235. Ukaž tak. Blade'a, ukaž kameru na Blade'a, ty nás nezajímáš. Dej tam Blade'a. Bude lepší, bude mít lepší fokus, teda Hilo nebo já. Dej tam Blade'a. Tak, what the fuck? Dobře, Hilo, no. To no, nečekal. Dobrý, tam dej Blade'a. Ale ser na Blade'a. Blade je noob. Tak Blade to vyhrál. Já musím doufat, jo, to, to bylo dobrý Hilo, no. Pozdějc. To bylo dobrý Hilo. To bylo skvělý Hilo. A teď na montáž. Berené, on ti to vysvětlí asi teďka. Ne, já mu to vysvětlím. Na to potřebuješ magii na to, ne, na to kantrování těch Blade Wingů. Však má 2, no. Bez many. Já bych možná byl dobrý proti těm Nightmarům u Blade Winga. K něm jsou magové dobrý. Já to chci rýval. Vidíš? Vidíš? Vždycky, když něco Beren řekne, tak je to přesně pravý opak, vole. Pre, já mu to vysvětlím, no. Ty jsi mu to vysvětlil, ty vole. Ty jsi mu to tak vysvětlil, že jsi mu dal asi 1000 blood pointů. Má malej penny. Hele, to na tom říkat, já získal 45. Ale, to Mikael to možná vyhraje. Jo, neříkej. Možná, no. Nebo ne, no. Hej, já fakt nevím, že to. Čekal. Tyba, to je unreal, ne? To se nedá porazit. Dá, když postavíš mágy, ti říkám. Postavíš mágy a tím mi dají IKáčko. Dej, už to vyhrál.
Však, kolik mám teďka blood PTS, to bude málo. Já bych to viděl no. Na nějaký nenápadný pomočka VK. Jo. Jsi 4, no. VK Blade? VK Mezitím... Yellow. Mezi tím, co Mika použil jednou za 12 pade, tak Blade už 5krát. No, no. Zajímavý. Je to tak, no. Moc to prej na mě. Je, no. Však je lepší. Manas pochopil, že VK znamená Water Kick. To je taky zajímavý, no. Ale nefunguje to. Půlku toho, co ten nejhorší z vás. Blood point. Jo, tak tím bych se fakt jako chlubil, no. Víte, co je nejhorší? Vy nějaký jednoduché můžete dát neviditelnost. No, můžete, no. Můžeš, no. Tak všechno. O, Sauron. Dolej, Heidi, ty nejseš moc kreativní. Jseš fakt nekreativní člověk. Nekreativní bestie. Jo, nehrozně nekreativní člověk. Počkej, Gurajt, jaký fialovej? Myslím, že jsem právě vykantroval Sauron nad tím, že jsem byl s tebou předtím putmeny. Gurajt, Sauron se vykantroval sám. Napíše, proti komu jdeš. Hele, Gurajt, jestli ti můžu poradit, tak si šetřit celou hru dřevo, na konci všechno prodej a postav jenom letecká vyhra. Dřevo, hlu, to nedal, jo? Ne, moje armáda se rozdělila. Shit. Bohemiko. Ne, moje armáda se rozdělila, shit. S Bohemiko, dívej, jak dostanou. Já, ještě mají snížený armor, to je pěkný. Když Blade to zase vyhraje, protože jsme se rozdělili, no. To je kouk. A Blade bude strašně nafiděnej. No, no, já Blade staví to samý, co já. Blade to vyhrál už v lobby, ty vole. Jo, no. Nevyhrál. Ty nightmarky nejsou tak dobré na začátku, když postavíš správné jednotky. Když postavíš správné jednotky, tak ty nightmarky nejsou tak dobré. Ale za ty skoro to není zema. Za ty skoro to není zema. To jsou samoni. Jo, nemá, no. Škoda. Ty tam žumpne ta nightmarka. Ty ve 6 cel, to je docela dost, ne? A jo. Ani ne. 1000, no. 1000, to není nic, jo? No, to nic není. To je, ty vole, to je dost... Jo, no. To je, vole, hovno. Ale je zajímavý, že Beren má stejně. On si to načítoval. No jo, musíš umět. Podle mě to Beren ještě ani nepoužil. Kleriky se tam ještě dá. Na takže VK Orange? Koní, ale na rozdíl Army PTS. Jako s těma klerikama vlastně by to bylo dobrý, ty koňové. Jdeme nastavit. Kleriky předtím. Budu OP nejvíc teďka. To slova bude fungovat líp. Ne, já jde proti Bladeovi, to se mi nelíbí. Já si myslím, že jungle div. Ale kdo to je? To Mikael. Toho dáš. Blade div tady. Na to ono. Ty jsi dobrý na ten. Jo, na spam jsem dobrý, no. Ty máš jako ale má, on má ty peony, já nevím, no. Ty máš nějaký cleave si má najít tam? Bounce. No, oni mají ty peony, ty jsou dostat dobří, jak člověk to koukám. Peony asi nezabiju. Tohle šlo mnohem líp než předtím. No, nedám to no. Peony jsou pan broken. Tak to je špatná. Mě pojebalo to, že mi Blade tak těžce vykantroval teďka. Teďka se asi nedostanu do hry. Já jsem si to musel užít. Ty starý, no. Tak aspoň je narodil, no to je jedno. Jo no, Blade. Uhu, Gorej staví totální mrtky, vole. Jako já jsem dostal to taky, jo, ale... Já jsem to stále, protože jsem viděl, proti komu jdu aspoň. To jo, vyhrál jsem musím proti dvěma armádám, ale... Proti s komu byl? Jo, sal, počkej. Hilo, jo, tak to, na Manase jsem vyklepal. Jo, Hilo, tak to jo, to se poslal dobře. A Manase ještě jsem tak Hilo je slabko, že jo. Bude ti maminka vyhovovat? To je pravda, počkej, kolik je? Ještě 30 minut a Beren se mutne. Jo. Na tomhle se nechci bavit. Přijde máma a Berené držbu. Moc mluvíš. Jo, bonus, tady bych mohl něco nabrat zpátky. Jak jsem se spozděl teďka, tak na bonus bych teoreticky něco mohl utržit navíc. Já si myslím, že Blade dá dvakrát tolik. Já si myslím, že Blade dá dvakrát tolik. Blade má nejvíc, no. Má nejvíc úplně jednotky na to. Vůbec tam nemá spam jako kokot. Right.
Hej, Ripere, až bude konec hry, tak tam dej sásky, já se sadím. Kdo vyhraje? Tady. Ano. Ty vole, to je docela kraj? No víc, co je nejhorší, že se tam jedna prostě bugne a fajtí tam půl. Fakt? Mhm. Tak když jich je tolik, tak se to nestane. No, to dá být hrozně moc, no. Nedá vůbec k soupeři. Mějte ho. To je jedinej counter. Ale, tak počkej. Vidíte. Když Goda je poslechu letet, tak si vole, dej nemá šance. Ale Beren říká, že 3000 je málo. On dá víc. Koukej, Beren dá 4000 aspoň. Dám 10krát. Dobře. Beren to na to nemá. A ty udělej upgrade, já jsem pozadu. A proč nikdo nehraje Naki? Jsem dlouho neviděl Naki, akorát jsem to hrál jednou. Já jsem to hrál minule se Songem. Tak? To jsem asi rozděl tak, že jsem to jen na postřeh. Tak to důhát, vole. Ne, nejseš. Tak, nejslabší článek tým. Koukej, jak ty prístí naházel ty buffy na sebe. Ne, nejslabší je, jo, no. Jaká novinka. A no, dva dítce nedám ani, no, bohužel jsem strašně pozadu. A no, až bude ten bonus, tak to doženu, jo, dobře, Miko. Tak jako dá jsem víc, než má nás třeba. Bejda nedoženu, ale ostatní jim doženu. Jenom že to vezme na to nejhorší. A podívej, bere dá 4000. To je sám minimálně, vole. Říkal jsem víc než jelo a doženu ostatní, ne, Bejda. Nemyslel bych, ne? Sauron ten skončí ještě dřív, než začne. A potom jdeš ty. Jo. Aha, tak jako... To chci najít vnitřní klid. Jestli se Sauron dá lidi, tak je god. Jo, dobré. Není to úplně... Jo, dá. A Sauron má nějakou malý army, proto se. Kamo, jak můžeš dát litr, vole? A teď čum, Beren, 4K, minimálně. Jo. Dělnice za chvíli světlení. Jungle div. Jasný jungle div, vole. Moc se nedal. Elfové jsou na to nejlepší, víš, Miko. Budeš... Paka, on nedal ani 1500, to je strašný. Tak si losy, budeš ještě nějakou mapku? Asi ne. Já si končím. Dal ještě být než Manas, vole, přitom Manas má větší armádu. Musím chtít do školy. Já budu to tam, ale jak to vidím. Konec v pátek StarCrafty potom a potom to bylo zase WarCrafty. Bacha, musím se učit do školy a třeba to dám, třeba to nebudu opakovat. Já pod jenom slyším, Mika, musím se učit do školy, musím se učit do školy. Jo. Já ještě tento měsíc, no, ještě tento týden. Pokud to dám, tak už jenom tento týden. A pokud to nedám, tak ještě uvidí, ještě odpokud. A to mi dal víc, no, bohužel. Wow, OP. Jo, oni jsou OP, no, taky. Ty píčo, okay. 3200. Berené. Tak malý vás asi učí touhle stopu. Tam Berenku. To si užijeme spolu. Jo, užijeme si. Dostaneš klepec, Miko. Takže, je nějaký kokot, co to lívne, tak my se bere místo. Tak ten samý na koho nadáváš si stěžoval, že moje démonky kopírují armádu, takže... No jo. A nazýval mě z nějakýho důvodu cikánem. Mana si nemám faltabovat. Drop error mi to hodilo. No, bohužel mám asi. Když altabuješ kuse, tak ti toho dá error. Chceš altabovat, no? Já jsem zapomněl upgradenou elfy, protože jsem čekal na Manasa. Tak mi asi dáš mi to. Já jsem taky neupgradenou humany. No, tak se šlabej mi to, dám tě. No, bohužel, no. Ten to je kvůli Bladeovi, jen to posral. Jakoby nareportujte Berena, on tam má množír medvěd, to je tak nelegální. Jo. Je, no. Počkej, ale v nějaké zemi by to mohlo být nelegální. V Rusku. Určitě. Bohužel to nefunguje, když jsi pozadu. Ne, no. A nice. Stabilu. Můžeš postavit full letecký, třeba to vyjde, jenže ty máš useless. Ne, si tyhle jsou úplně dobré. Asi nejsou, ne? Nejsou, jsou úplně useless. Nejvíc useless, no. Jsou, no. Mají 9 damage, no. Tak jo, no. Právě. Kámo, to by udělal víc, když tam přišel a plus mu na ně vodou přišku. Tak by to udělalo víc.
Tauro ne, nechci svoje jednotky. To je to ještě dobrý, když jsem s ním bojoval, já tak jsem nevěděl číslo, který kopie jsou moje a který jeho. No, no, někdo musí být vlastně kopie. Stejná strategie. Takže tady zpraším do sebe. Zpomalit těma, zpomalit Hellhoundama do tej démonky. Myslíš, že já to mám jinak? Ten pocit, když na mapě vidíš jenom kutou barvu. Tam jednou dal toho obsidiana. Ty, ale Bere má víc on, teďka. On tam má jenom 5 jednotek no, asi. No. Jako on se z toho Blade'a dobře nafídil. Myslíš ty kostliv tu? Ne, no ne. Ty kostliv si se dostáváš, ne? Já vím. Tak čum, Beren teďka vede. Ne, nevede, vede Tomika. Požal. Jo, aha, vede Tomika na Blood PTS, no. To hraje Tomika za rasu. Orky? Jo, orky, že? Tomika, proč máš tak málo bodů? Hraju s noobama asi. Strašnýma, no. Jo. Největšíma. Ty vole, Mika, tam jede jiné strategie. Jedu, no. Vím, že to asi nestihneš. Vím, no. Prosím, nestihl jsem to, no. Ježišmarja, zase. Jo, stihl jsem. A mám 60 goldů, musím dostat ještě kladeky. Vlastně ten cigán proti mě jde. Kladeky tam mohlo být. To je třeba jediný, koho můžeš dělat, no. Tak to, jak to by tě někdo jízl, tak to je. Kdyby toho ty vole, najít tam zpomuje. IT. Pošane, to je spam, bola. No a teďka si ho vykopíruje IT a... Bohužel no, on tady ty... Poč nějakém vykopíroval. No to nemá. Ale ty tam máš nějakou množí, pojďme se budu zase, takže... Jo no. To by tam hodí, ty vole. To je taky nelegální. A zabiju ho naštěstí. Tam jsou to normální farmy. Se mi nelíbí být na tom jedu. Nejlíbí no. Neboj, on tě tam za chvilku přijde, bude tam přijde. Tady bere na mapu na, a na tu žlutou barvu vlevo. Já to vidím no, on ještě furt ty vole se spamuje. Už ne, nahoře. Přestal. No jako nahoře myslím, se že jsem navzájem, zabil víc, než jsem ztratil. Nahoře a do, nahoře se zabil navzájem, taky dobré. Jo, dobře jsme se rozdělili armádo, přesně. Jo. Aspoň máš oba. Pokud tak Beren z tohohle fightu bude mít tak 10 tátů. Díky tomuhle rozdělení porazím všechny. To no. No. Hámikovi to ještě chodí, tak to. Však rozděla a panovi, ne? Ano. Rozděla vyhraješ. Jo, Bladeovi to zabíjíš, nice. Ta hra měla se mě strach, jo jo. Jo no. No. To určitě vyhrá. Ty vole, teďka dostáváš dobrý feed, ale. A Blade tak on se nehne, Blade, že? Skeleton spam. Zabij mu ty nightmarky a já ho dodělám. Jo, tady na čerka si řekla, jdeme fightit. Zabij mu ty nightmarky a Blade dodělám, Berene. Kdyby se ty ne... Archerky otočili na... To bude ten Archerka nepustí, ty vole. Dívej, dívej, dívej. Miko, nemám tě rád. Ježiš, to je prasárna tohle. Mně se líbí, jak ty Archerky střílely za sebe. Ty vole, zabijte ho. Dobrý už. To je RS Zombie Invasion zase. Možná jenom kostlivci. Až Beren postaví. To vyhrá Blade, no. Jenom katapulty ho chuť, tak ho smahne na jeden shot. Protože se k němu úplně nedostal, ne? On má jenom dva nekromancery a to stihli na pomoct tohle všechno. No. Tohle všechno jenom ze dvou nekromancerů. Jo, Miko. Broken. Už tam množí zombíce. Nehoří, že Blade má jenom dva nekromancery a stůl nás pomohla tohle všechno. No, v jiným verzi byli zombíci úplně neskutečně broken, protože když jeden zabil někoho, tak se naspawnovali, to jsem viděl, no. Tady se spawnujou taky. A někdo prostě feedly nás pomohla footmany a oni je dávali na hit, tak úplně se tam... No, nemusím říkat. Ty byla dobrý bonus, Blade. Aha, 125 hoků, v prvním kole, vole. Jen 15 tisíc. Ty říkám, že Beren se teďka nežral. Aha, Beren má 15 háců. To bude katapultů. Tak není a ty nemůžeš stavit Fenixe Berena? To není ještě final battle teďka mi to, bonus. Já vím, ale já se tam. Jako myslím celkově, fakt ve finálu.
Balisty postavím. Však jo. Počkej, za jak dlouho je finále? Potom teďka ještě jedno kola, potom bonus round a pak je finále. Takže mě starat vylete letecký, jo? Ježiš, ono ještě jedno kolo, já jsem si kompletně... Myslím si, že má na sebe všechno poradit, když mu to spadlo. No tak já jsem si kompletně přidělal army teda, no. Tak to asi nedám. Tak já získal celý letectvo, tak. Ty jsi to měla Berené? No protože jsem myslel, že je bonus. Aha. Počkej, on to dá ještě. Ale ty jsi to dál Berené? No, dobrý. Já v piču. Tak jílo, ty jsi slabé, hovno. Já mám prachy, díky. Hej, jak můžeš prosím tě prohrát proti téhle strategii? Já jsem trošku ty nightmareky obrátil, tak mi jen nevadí, to pochutuje fighter retardu. Ty si oni jednotky jsou strašně OP, když takhle to nakopíruješ, ty OP. Jo, no. Hrajeme mikro strategii, nedoběhneš ke mně? Já nevěděl, že hrajem Wolfo, ty vole. Jakoby... Jo, nedoběhneš ke mně mikro. Čup na ty pointy. Jo, já to vidím. Bejsi to má dobrý hodně. Ty vole, on může pojít na sobek army point. Koron je prijebaný kokotský laky. Tak uvás pro všechny napěj dělit nás, že je bonus. Co tam vám píše každý kolo, co je, proti komu hrajete? Říkou vám, že tam ještě máš nějaký silný jednotky. Já za to nemůžu říct Slováci, neumí anglicky. Já už mám hodně. Slováci, neumí anglicky. Opíjujte ty jednotky. Tak co dělat mám víte? Že to je tak sprostý a tak už jasný. Jo. Bude ale bacha, mi to se rozděl. Mě upadá jak lehka. Já ti říkám, že tam máte množír. Myslím, že se to furt spavnuje prostě. Množír na koni nahoru, vole. Množír na koní? Množír na koní, jo. Pytaj to, jak by tady to ještě dál, kdyby ty mojí měl ještě manu. Tam je množír na mrtvor, vole. Jo, no, koní. Koníčky tam mám, pěstuju tam, koníčky, koně. To ne koně, mrt. Já pěstuju koně, na zahradě. S čím teď klesne chodí. Já ti klidně dám ARS, ale nevím, co to znamená, jestli jako jsem nějaký ARS, nějaký buď války, vole, nebo... To by bychom mohli zabít, ne, tohle, nebo ne? Ne. Čum, ale jsem se to tam furt doží, ty vole. Kapeš to? To je hnudě. Oni tady nekomandři spawnujou hodně často. Je normálně krysně praskne díra. Na šestí mám flank, já mám na flanku jednotky, tak je dobrý. Kamu, ta krysna už musí být rozervaná, ty vole. Díky. Už to konečně přestalo. Ale to víš, Mika skončil no nut November až teď. To byl úplně insane, ty vole. Konečně jsem vyhrál, aspoň jedno. Konečně na ty kill PTS cut, no tak Mika je pomalu ve hře spát. Koukám, no. Prosím si přestavit, jo, to Mika, já jsem se vrátil, že se vrátím jednou do hry. Bude, hajde, nechceš postavit jenom letecký? Zavoláme Petu na Miku. Koho? Petu. Je Petu. Pepu. Pepu, já jsem taky rozuměl Pepu. Jo, zavoláme Pepu. Jo, jo. On tě to naučí, vole. Jo, jo. Větes, ty vole. Pepu, on mi to vysvětlí, no. A už prodává tu množírnu. A už není množírna. Jo, se bude tahat množírna. Takže příští kolo je to, jo. Je... Jo. Eliminační nebo ještě ne? Bonus. Bonus. To už je bonus. Tak to je fakt zajímavé, no. Blade 1800. Tak to je v prdeli toho. No, to už nebudu představovat. Je to hovne, no. Jenom vidím ten žlutý flag na té mapě. Kurně, já jsem první. To bude tak, to bude tak 10 000. Ježiš, Blade dá aspoň 8000, já jsem minule dal, já jsem dal 8000 s těma nightmarkama, když jsem to hrál, takže... To nikoho nezajímá, ne? 8000, ale zajímá to všechny. Ne, tebe to taky. To třeba zajímá, no, pokud teď. Jo, taky a zajímá, Berené. Já si jaký jsem měl den třeba. A nechceš si nám počkejt? Jde mi chvilku. Nechceš si nám třeba pochopit s 38% vydajitem na Fioře? A já nemám 38% vydajitem na Fioře. A to si píš nemáš. To nemám. A to měl hef. No tak umím číst, ne? A neumíš. Ne, nevím, jestli jsi to, nech jsi to zjistil. No, OPGG. No, 38% vydajit asi těžko mám. Když jsem vyhrál 6 her a 6-6 jsem dohrál za Fioru. Mohl by se trošku zpomalit, Blade. Nebo jsem nevěděl, nekonečně.
Tady to vyšlo. Máš z toho velkýho spadnout si malý, no proč se to rozmnoží? Díváš se na nějaký jiný účet. Pak se to zvětšil do toho červeného. Ten tisíc, jo. Takže jako Mikovy farmy. Máš malý, pak je obrněný, pak je červený a z toho červeného vypadnou tři malý. Jo. A z těch malých vypadne zase velký. Když jste na prezentech, no nice. Počkat. Na koliká těch prezentech jste? Na druhý. Tam kdo ví, že tam, že stejně nevíc času trvá ten final, takže... Ne, to, ten crash ne. No tak. No, vidíš, Rippere. Ještě umím. Manexport jede s těma, co lívnou. To bych mohl dát, to bych mohl překonat těma teoreticky, mám víc value. Blade a Blade asi nepřekonám, ty jsou víc broken. Sauron, bacha, to bude tak trojka. Už je Doomguardi. Sauron jde full chánovkou. Jak mu jde stun, ale ty stuny jsou dobré. Tak, Brenne, a teď se nemůžeš vysmívat, až prohraju za Grace proti Malphite-ovi. Ty vole. Budeš Diamond. Jsem Diamond. A budeš platina, když prohraješ? Mám tam tak 3 dropoutry. Říkal jsem to lepší, Saurone. Doomguardi nebyl moc efektivní. A to jsem si myslel, že se nejde, kde stopař byl úplně irrelevant. Nechat ty samonely, třeba by to udělal víc. No jako... Prostě ještě na to udělal. Ty máš samý elfy, jo? Tak máš elf. Prostě frontlinku a pak jenom elfy, jo? Elfky. Tak já nevím, jak jinak to vymyslet. A ti spellcastři jsou dobří, ne? Ti mágové? Ne, nejsou. Ano. Jsou velmi... Do tohohle nejsou dobří. Popítám aspoň česká, ale to nevím. 5000 určitě, ale... 1000 bych měl určitě rád. Ažeš, to vypadá překrásně, no. Jo, 6000 dám taky. Mikova množí jedna tým i nadále funguje. Já jsem skoro dal tolik jak Blade. Jako kdybych měl takový value jak Blade, tak dám jak Blade. Vole, to mám velkou armádu. Pěkná logika, jako. Já vím. Ne, to tak jako Blade, tak mám tolik jako Blade. To se říká přímá úměra. Jo. Jo no, nikdy to nemá. Kdybych měl tolik jako Blade, tak vím, kde mám Blade. Kdybych měl tolik peněz jako Beren, tak utrácí stejně. Kdyby mi bylo tolik, kolik má Blade, tak jdu Blade. Jo no. Mě bylo tolik co Blade, tak počkej, už dávno spím, ne? Kolik je? Půl desátý, ty vole. Už na to reaguje, bacha. už se zbudil. Už se zbudil. Já myslím, že je správný čas je to do práce, no. Ach jo. Já bych normálně teď chodil spát se. Miko, ty z toho postavil třeba jako nejvíc, no, za to dřevo. Jo, jo. To mi pomůže tohle. Hm. To asi ono. Ty jsi vyhrál hru právě. Nechceš prostě radši ty Grand Mage? Já nechci. Ty můžeš ovládat. Tak já doufám, že tohle bude fungovat. Já taky doufám, že to bude fungovat. Tohle nikdo nevěděl, doufám. Hele, Goliath jde postav full letecký. Hele, ty nevidíš všechno, věř mi. Nevidím nic, no, když jsem řekl. A Sauron už jde cancer. Počkej, za toho modrýho někdo já, hraje. Ne, ten modrý je mana se ten livnul. Nás bych mu to spadlo. Jo, dobrý. Co jsi říkal? Uvidím, jak ten zvuk bude. Jako, Miku dáš asi určitě Saurona. Asi já. Kazal, že si utočí na letecký a jak za... Ale mám jí pojeme dost, oni to všechno zakresovali, se ani nezdí hned lepí. Ty mají ti útočit do leteckých podle všeho. A oni mají kills, že dají stažit, oni dají stažnej mace ty dva ty letecký právě. No daj no. Čau, Enrico Husky. Co dokáže vykantovat, jsou ty kentauři, že ono jich je tolik, že to nenahází na všechny. Dobrý den, čískové. Kolik jich je? Jaci čískové. 12, jich 24 jich mám. Bych chtěl napsat češkové. Asi. Čieskové. Momentálně tady hrajeme Blood Tournament. Jsme v posledním finále. Já spíš v poslední turnaji. Kdyby 16 PTS, abych tomu. Sauron je jediný, co doufám, že my dva půjdeme proti sobě nakonec. Tohle musí skončit soubojem démonů. Jediný, co doufám, že vás všechny porazím, protože... Já se tam asi dostanu, ale nevím, jestli ty na to máš. Jak si nevíš, Sauron? Doufám, že budete v prvním kole.
Jo, Goliade, to vládneš, já ti věřím. Já zvědavý, kdo vyhraje, no. Jo, no. Goliade, jako já myslím, že, je po Bladeovém, že ty Makojávky neutočí do Matecky. Já se to jde proti Barenovi, jo, tak to zposral. Máme to, no. Nightmarky utočí do Lateckých. Utočí? Jo. No, Miko, tak to se asi skončil, no, to mě nedáš. Myslím, jo. Počkej, co tam má Blade, Miko? Koukneš tam? Blade postavil rangery dopředu, jo. Ochu? Nějaká taktika, jo. Popisal, ty vole, jak mu to vyplošní. Lepicky jenom vepředu. Já mám takovej dojem, že ten trash talk moc nefungoval. Počkej, on ještě bude fungovat. Dívej na ten věc, to všichni armáda mají. Prostě nikam neútočí. A myslím, že asi Sauron nedal, no. Jako nejlepší je, že oni tak sice miss, ale ty, ty benčíčka mají spely a tím to vlastně vykantrují ten miss. Ne, to benčí mají miss. Však ano, ale oni dají ten miss, těch na ty benčí a ty benčíčka mají spely a tím vlastně to vykantrují, protože oni nemají, nepoužívají jazyka tak. Nemůže, oni všichni missují. No ale ne těmi spelama, ne? Ty nightmarky tak tupě stojí? A ne, ty benčíčka nemůžou missovat těma spelama přece. Pohud, kdyby jsi myslil spele. Fuck nic. Prej Sauron, Goliade, já si myslím, že nejsi tak silný, aby ses dostal do finále, ale já na to mám. Znova Sauron, vypadne v prvním kole. Já myslím, že Marko nějaký plně neutočí do Leteckých. A teď se dívej na to. Jak neutočí do Leteckých? Kdyby neutočí, tak asi jo. Chtěl jsem napsat šísek, nevím proč zní, mít to jako slovo džambulka, ale to už není. Počkej, kámo, tak to je to. Co to je za slova? Sám jde neslyšel. Týpek má normálně vole nějaký pravopisný ten sebe, to jsou prostě slova, které jsem v životě neviděl. Archaický předmět. Slovník cizích slov normálně. Čísek, se nějaká to nějaká archaická čeština jako staroslovenština. Tak pojď, Miko, do toho. Podle mě dostaneš Berena. Nevím, co je džambulka ani čísek, ale bohužel no. Měli jste na mysli čížek? Ne, měl jsem čípek. Na mysli čížek, vole. Čípek, prdeli. Google mě prostě nechápe, vole. Tak kde jim dáme to naše prdeli? What the fuck? Ne, no. Asi jsem tě zabil. Takže já jdu s Blightwingem a potom no jo, jsem na měl máky, tak to kdybych vyhrál. To až pochybuju. Občit proti hlavy. Nahrávek, který se spamuje prostě jenom jedna jednotka. Hej, víš co píše to, Google? Prej, rozluštili jsme, proč říká Bartošové džabulko. Kamo, proč sem píšeš Bartoševou, vole? Bartoševou. To co je, dopíče? Džambulka. Džambulka. Neboli Bartošová tady, Iveta Bartošová. Co? Proč říká Richtář Ivetě Bartošové džambulko? Tf. Protože je pořádně rozjetá. Je rozjetá. Jo. To je Batman. Ty jo, no, Goliáda asi porazí Blade. Protože mu kopíruju ty nightmarky. Aha, právě. A ty draci jsou imunní vůči jeho bančíkám, protože tu mají Magic Ata. Ty vůbec Goliáda, tam se vyplnil, žádné finále nebude. Bohem Blade, to je starý. Jako ty ho bančí na mě nemůžou útočit. Já věřím v sílu Matildy. To je starý Blade. Ach jo. Ale možná ještě porazí, actually. A čím? Jo, počkej, on nemůže na ty draky? Ne, nemůžu. Aha. Mají magic immunity. Magic. Tak to jo. Počkej, poslední nightmarka. Já to máš tři, aha. Co mě udělal? Poslední nightmarka. Já jsem dva celou dobu schovával. No počkej, ale můžu na ně vůbec zlučit moje nighty? Já můžu. To je jedno, jo, já ti moje nighty skopíruju. Já to je pravda. Od teďka nebluví ani Blade, protože je taky mrtvý. Jo. Jo, jo. Tohle někdo vyhraje. Jako na mě jsem začal jako nejhorší. Ale mohl bych já, mám víc těch nightů broken. Více broken nightů, takže. Máš jich víc, to vyhraješ. Tyhle koptávy jsou tady v tom boji ničemu. Matilda. Sklamala. Přitom ty helikoptéry by se možná hodili proti těm mým drakům. Tak Goliáda proti mě, jo. No to dostaneš to daně přes dešku, Miko. Je to možný, jo. Jo, nakopíruj ty knajty úplně totálně moc. Jo, a ještě mám dva infernaly, jo. Tak teď se dívejte, hoši, jo, jak se to kopíruje. Minule jsem měl více katapultu, teď to vyplošňuji ty vzadu, no. Tak to se kopíruje content na YouTube. Já myslím, že Goliáda má už víc než ten Miko. Asi jo, no. Co A oni nemají takový damage jako normálně, ne? Oh, tak já nevím, Miko asi vyhnal. Jak jde zkouškuje, Miko? Hele, už mám 5 předmětů udělaných a teď mi zbývá poslední zkouška ve čtvrtek. Ale ta bude nejtěžší asi, tak nevím. Na draky. Ty vole, to možná zabiju. To je to na draka.
ale nikdo nezraňuje. Fuck cancer. Ne, to cancer, no. Ale jako v průběhu hry jsem to nedával moc. Víte co? Příští hru půjdeme všichni lidi a budeme masovat nighty. Jo. Ale kurý hajde, prostě.